domovů pro bohy. Svět je stvořen, mimir leží, teď je třeba pořádek mít. 3 bratři Ásové musí pro svůj rod domov vytvořit. Na místě nejvyšším nad hradbami z Imirova obočí postavili pevnost Ásů, místo, kde se zlo vždy zničí. To je mocný Asgard, zlaté síně, radost, síla, v jeho středu planoucí Valhalla, kde hrdinů síla spí. Tam Odin vládne ze svého trůnu, gladcej mu hledí všechny osudy světa, co se v zrcadle odráží a sedí. Medvědě světu, svět visí na kořenech stromu velkého Yggdrasilu. 9 říší tvoří kosmos plný mocné síly. Od plamenů po mrazivé propasti, od bohů po trpaslíky. Tak Ásové uspořádali vše, i ty mocné a zrádné triky. Vidět svět lidu a hradby Jotunheimu, uprostřed všech hradbami chráněn, leží Midgard jasný. Domov pro Aska a Embl, ten osud není prázdný. Ještě kousek dál za mořem, za hradbou velkých hor Bydlí Etnarové, ten rod, co přežil potopu a vzdor. Místo to zvané Jotunheim, tam vládne chlad a mráz. Tam bydlí Bergelmir, čekající na vhodný čas. A za hradbou z obočí Midgard je v bezpečí. Odděleno dobrů, co hledají jen odvetu a léčení. Nebo 9 světů, svět visí na kořenech stromu velkého Yggdrasilu. 9 říší tvoří kosmos plný mocné síly. Od plamenů po mrazivé propasti, od bohů po trpaslíky. Tak Ásové uspořádali vše, i ty mocné a zrádné triky. Pro vymezení a pořádek a v hlubinách země, v tmě a ve stínu chladných jeskyní. Svartalfheim pro trpaslíky, ti kovají to, co učiní. Západ a východ, dole a nahoře, každý svět má svůj cíl. Od ohnivého Muspelu až k léjovému Niflheimu si Ásové posílili své síly. Řád je dán, bohové sedí, Ymir dal svůj konečný dar. Vytvořili kosmos, jenž se udrží, bezpečný a stál. A tak severský příběh stvoření světa končí a nový epos o životě bohů a lidí začíná.